Takhle si děláme prdel z našich kamarádů. Možná sklidit číslo. To tady. Dobrý den, tady policie České republiky. Jste jeden podezřelý z vykolejení vlaku. Tady policie České republiky. Říkáme, že jste podezřelý z vykolejení vlaku. Jste Jiří Slezák, že? Jste Jiří Slezák. Tady policie České republiky. Jste Jiří Slezák. Tady policie České republiky. Jste Jiří Slezák, že? Tak jak se teda jmenujete? Dobře. Omlouváme se za omyl. Naschledanou.